Dobrý den, jmenuji se Jessica a dneska bych vám chtěl ukázat, jak se dělá náramek z lumbenu. Budeme potřebovat háček, esko, lumbens a lum. Jestli nemáte lum, tak můžete taky používat tento kousek dřeva. A bude to vypadat takto. Vezmeme si jeden lumben a přetočíme ho a dáme to tady. A vezmeme si další lumben a dáme to na vrch. Přitlačíme to dolů a vezmeme si ještě jeden lumben a dáme to na to. A potom si vezmeme háček a vytáhneme ten spodní na vrch. A to samé na druhé straně. Potom si vezmeme jeden další lumben, přitlačíme to dolů a dáme to na to, bez zatáčení. A vezmeme si ten spodní a dáme ho na vrch a to samé na druhé straně. Vezmeme si další lumben a dáme to na to. Dáme to na vrch a to samé na druhé straně. A potom, jak to budete mít tak dlouhé, jak to chcete, tak to bude vypadat nějak se takto. Vezmete si esko a dáte to tady na ty poslední dva konce. A vezmeme si další stranu. Jedno se sundáme, dáme na toto esko. Dáme si z té druhé strany, dáme na toto esko a náš náramek je hotový. Naschledanou.